taková přetahovaná. Nakonec se Kuprosal Jelínek a velká šance Kladna. A je to tyč po střele Zikmunda. Smetana. Jo, nahození, teď máme před brankou, je to gól, Litoměřic. Tak Litoměřice jdou do... No a teď Korky Jakovský našel Voženílka a Voženílek v samostatném uniku. A není to 2-0. Nicméně Marcel, jo, nahození, ještě jedna střela a to byl gól. Je to gól, Patrik Marcel a jeho 9. trefa v sezóně. Zkoušel to na dvakrát, no a na stadionu nebodovali. Že to zákonitě musí dnes pravit na Kladně Jaromír Jágr. Litoměřice velmi dobře pokrytý, až teď se tam uvolnilo místo a je to gol pro Rytíře. Tak chtěl jsem říct, že tam Litoměřice nenechali ani skulinku. Tak těmi klíčovými hráči jsou cizinci, jako je Ščegolkov nebo Korky Jakosky. A teď Jaromír Jágr, pozor. Míká s kotoučem za bránou našel Jiřího Říhu. A Říha dává gol! Tak to je neuvěřitelné. Jiří Říha se díval královi rovně. Krajský přebor, ale teď Brandon Nashyho, celá doražena a je to gol Daniela Kružíka, který byl ve správný čas na správném místě. Lekanec, Jágr, jeho celá gol! Jaromír Jágr dává gol! Čekání je u konce, Jaromír Jágr se prosazuje poprvé od 10. listopadu 2007. Co v kádru mají Smetana, jeho přihrávka střela a dorážka Petera Janského. A je to 3-4. Našel tam Ladislav Zikmund, ještě dorážka. Dva veteráni. Jágr, tyč! Korky Jakosky a je vyrovnáno! Je vyrovnáno, Korky Jakosky našel Jiřího Průška. Překvapivě Jirásek. A Jirásek posílá puk za Brýzgalu. Velké překvapení na nájezdy Filip Jirásek.